Ahoj lidi, mám pro vás nové video ze hry Fish Flats a doufám, že tato hra se vám tak nějak zalíbí. Takže teď si dáme úroveň důkazy a půjdeme hrát. We'll be right back.
Doufám, že se vám video líbilo a když tak můžete zanechat like, odběr a když tak si můžete dát i zvoneček.